Zdravím všechny. Tohle video natáčím jako reakci na příspěvek, který pár dní zpět vyběhl na e-kouči. Asi 14 dní nazpět jsem pomohl paní zvednout její nemohoucí maminku, která jí spadla z vozíku a sama jí na něj nemohla dostat. A stalo se to vlastně v zahrádkářské kolonii na jejich zahrádce. A viděl jsem, že mají docela dlouhou trávu, tak jsem jim nabídl, že jim posekám zahradu, což je maličkost. Druhý den jsem tak taky udělal, zahradu jsem jim posekal. S paní jsme prohodili pár slov o e-kouči, že by tam mohla získat třeba pomoc pro její maminku a tak. A paní neváhala, napsala na e-kouč zprávu a pár dní na to právě vyběhl ten příspěvek, o kterém točím tohle video. A chtěl bych všem poděkovat za nečekanou podporu a mějte se hezky a díky.